Reprezentanti porazili Polsko v prvním utkání mistrovství Evropy divize Rugby Europe Trophy. O slibném výkonu víc v našem dnešním magazínu. Týden po exhibičním utkání s jihoafrickými Barbarians změnil trenér Phil Pretorius sestavu na pěti místech. Na vazače šel Marek Loutocký, na mlýnovce nastoupil Marek Šimák, na zadáku Petr Čížek a na křídlech Martin Cimprich s Danielem Stárkou, který v reprezentaci debutoval. Začátek českému týmu vyšel, častěji byl na polovině soupeře. Nutil ho i ke hře proti pravidlům, trestný kop proměnil Petr Čížek. Poláci vyrovnali stejným způsobem a pak znovu Čížek proměnil i další kop. První poločas skončil těsným vedením 6-3. A to i přesto, že jeho závěr patřil Polákům. Třeba v tomto případě jim míč vypadl doslova na poslední chvíli, těsně před brankovištěm. Hned po pauze už byl soupeř bohužel přesnější. Po čáře se prosmíkl kolem Čížka zadá Krajevsky a hosté skóre otočili. V tom zápase nemůžete jet 80 minut naplno, to nedokážou ani ty největší profesionálové. My jsme si vybrali slabou chvilku, potom jsme ukázali, že si to nenecháme líbit a vrátili jsme jim to si myslím v prvním rozsahu. Od začátku druhé půle hrál v první řadě Anthony Kent, spolu s Jamesem Faktorem druhý Čecho-Angličan, který se k týmu nově připojil. Postupem času se zdálo, že Češi získávají navrch fyzicky, usadili se kolem 22 soupeře a nakonec to byl Jan Kučera, který přesně po hodině hry využil prostoru, který mu kolegové vytvořili. Kučera položil i proti Barbarians, radost měl velikou a zdá se, že si upevňuje místo v základní sestavě na desítce. My to máme teď založený na rodině, jsme spolu každý den, ráno, večer. A když se někomu něco nedaří, tak ostatní ho podpořejí. Včetně mě se nedařilo ze začátku, kluci mě podpořili a tou pětkou to jenom prostě šlo nahoru. Jako správný kapitán se pak prezentoval Vojtěch Havel. Když už se zdálo, že převaha přijde vniveč, zbavil se protihráče a dotáhl bodovou karavanu až na místo určení. Poláci už jen snížili z trestného kopu. Česká reprezentace zvítězila nad severním sousedem poprvé po 7 letech, 19-14. Skvělý, jsem rád hrozně, že to takhle dopadlo, že jsme vyhráli a že teďka do dalšího zápasu půjdeme s výhrou a bude to super, věřím tomu. Zápas byl fyzicky velmi náročný, Poláci byli silní v držení míče. Výborně skládali. Co ale rozhodlo, bylo podle mě to, že jsme stáli při sobě, makali jsme, neustoupili jsme z naší hry. Poláci byli velmi silným soupeřem, neporazili jsme je 7 let. Čekali jsme, že to bude boj. Říkal jsem klukům, že musí být válečníci a oni nakonec válečníky opravdu byli. Chtěli jsme daleko víc hrát s míčem, prezentovat se pohledným stylem. Poláci ale ukázali kvalitu, velmi dobře skládali a jejich struktura byla pevná. Já jsem nabádal kluky, že musí být stále v pohybu. No ve druhé půli položili ty potřebné dvě pětky, takže jsem spokojený. Mám radost prostě. Hráli jsme dobře, měli jsme super mlejny, myslím, že to bylo hodně klíčový a perfektně jsme teda bránili. V obraně musím říct, nemám klukům co vytknout, že když jsem viděl, že my bránili a oni couvají 20-30 metrů, to byla paráda. Soupeři v Rugby Europe Trophy budou Česku ještě Švýcaři, Nizozemci, Moldavci a Portugalci. Právě oni čekají příště. 18. listopadu bude na jejich hřišti ještě v sázce postup v kvalifikaci o mistrovství světa. Teď se soustředíme na zápas Portugalsku, který bude důležitý. Jsem rád, že můžu říct, že motem našeho týmu je tvrdý trénink. Už od pondělí po zápase se začneme připravovat na tu velkou výzvu. Tým plný nováčků pod vedením nového trenéra, to je realita české reprezentace. O nadějném novém začátku víc v příštím dílu.